babička, synečka, sestřička, bratříčka, milá milého, sokola sivého. Milá milého, sokola sivého, sokola sivého, sokola sivého. Žena ti už jít neměla, tak zůstat nemůžeš. Domluv se a jed. To je těžká řeč. S takovou, jako vyvedete, se nedomluvíme. No, budeš jít pořád tak mluvit, jak mluvil, ban. 4000 jsou 4000. Co já dávám, je, myslím, dost. No, já myslím, že o tom nemusíme dál mluvit. Víte, co chci? A dál nemusíme mluvit. To, co vydáváte, je málo. Do mléna je to málo. Není naš dělat pána. To ví přeze každé, že tvoje všecko není. V Brně seš družen, v záložně seš družen a jenom proto, že nepiješ a nekarbaníš, proto bych ti svou dceru dal. Každé má na sobě pírko. No, až vám žena bude ležet a půl druhého roku budete volat doktora, taky pustíte klu. Ale víte co? Nebudem se dlouho čistit a necháme si každý sebe. No. Dáte 4000? A budeme vyrovnat. A 6 nechceš? No. Máš až 4000. No ty nejseš hloupé. Ale kdyby to byla ženská, že by se musela zlatem pozlatit, aby ji někdo koupil. Ale Mariša, no to ju myslím nezná, že tak smlouháš. To bych neznal. Mně se Mariša líbí, no proto ju taky chcou. Onehda, ustrojila se do kostela, ale tak jsem se ti ani vohlít. No člověče, srdce ti v těle poskočí nad takovým dětskem. Tak se mě zdá, pane radní, že se do vám rekruti. Loučíte Starko. No, Francek je bez tak s nima. Bude se loučit a i on. Až já budu chcet. Ano, pane radní, žádný křiky. Když přijde, přijde, no nechte je se rozloučit. Odejde na vojnu a budete mě pokupit. No. A Mariša. Domů, Mariša. No ba, v jednu neděli schovávám a potom pustím kocoura rovnou do dveří. Pakola tajno, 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 pakola tajno
Františku, chlapče. No tak, Františku. Co pak nechcete, mamičko? Konečně seš tady, ty můj chlapče. Ty se za mnou sám ani nepřijdeš rozloučit. No, tak pán Bůh ti opatruj. A dej ti, chlapče, na té vojně štěstí. A tady jsem ti přinesla uzílek. Máš tam košile dvě, ručníky dva, no a taky kus buchty, abys tam neměl hlad. Na, dej mi to na vůz. Co pak pláčete, maminko? Když ta buchta byla na talířku, chlapče. Neplačte, 3 léta není tak dlouho. Dělat tam nebo tady, to je jedno. No, tak se tam modli, aby ses mě na té vojně neskazil. Však já už ti nějaký ten krécar pošlu, chlapče. S pánem Bohem, maminko. S pánem Bohem. Hola, kam? Vám, pane radní, rozloučit se s Marišou. Nikom, nikom, obrať se ani po své. Však promluvit s ním můžu. Promluv si se sobě rovnéma. Mariša pro tebe není. A ti je nebo není, nikdo vám o něm neříká. Co, dáhni? Co tady z toho, ulčičko? Maričku, nech já, pojď. Ale já vím, co ti dva tady buntujo. Ale nech tak tě, strejčku, po vaše. Já vám se s tě stát nebudu, když mě vzali na vojnu. Vzali, jak si tam. Ale za 3 léta mě pustí ho. A potom běda vám, kocoři, bude-li po vašem. Pojď, Františku, a nech je už. Jako je Bůh nade mnou, vy se budete mět popětit. Žebro to žebrácká. Ale jo, pane radní. Nechte řeči, radši si popilte, abyste měl Marišu z domu. Dáte 38 set. Teda. 37? No, bude to nebo nebude? Ostatní už se domluvíme. A nebude-li Mariša chcet? Co nebude chcet? No, Bůh dej. A na to dříve nezapomeň. Dobře, nohu zaváž. Těšanské more, hluboko zorané. Po něm se prochází potěšení moje, potěšení moje. Černé oči máte a já jsem vás vodil, že mě oklamáte, že mě oklamáte. Vyhodím na ulicu. No ani se na ně nepodívám. No, chytré je. To je pravda. Jenom, že je tu ještě chytré nad chytrýho. No a to jsou já. No, cožli Marišu, budeš už mět. Ale s penězama si poradím já. Hospodář, které s nima umí zacházet. No, kde pak vám čagám? Marišo. Co pak chcete, tatínku? Pode mě čagán někde tady leží. Kde je matka? V kuchyni, poklízí. Bude brzo poledne. Tatínku, co budeme dělat s tou turkyňou? Na poli už jenom ptáci. Nechčil turkyňu, turkyňu a pojď sem. Sem? No, sem. No, kde seš, něco ti mám říct. Co to máš? Držel? Ale Mariško, no, navdavky, ještě nemáš chuť? Co by, já se ještě nechci vdávat. No mlč, máš už čas, na svatýho Barnabáška už ti bude 20 let. A co za ženicha, kého? No, ani bys neřekla, háde, není daleko odtáď. Petržel? Ale ne, není daleko odtáď.
dvěma dětíma, no to je já. Snaď to nemyslíte doopravdy. A co bych nemyslel? No mně se líbí. Chlapík jako dub, nepije, nekarbaní. Každá žena se s ním může dobře mět. Nemže je žádná nic. Nebo škubil a děvečky si o něm povídají o všelijaký věci. A Franska byl žebráka, bys chcela? Však jsem neřekla, že chcou. No ale chodí za tebou. Myslíš, že to neví? Myslíš, že jsi slepé a hluché? Však už se mu bude konec. Ať jde žebrota, odkud přišla, ať si hledá žebrotu a neleze na půl. No víte, dělejte si to, co dají. Mlč! Pánu si vrneš. A včil si jdi. Zpropadený děvčíško. Mám taky dělala a dnes je jako hodina. Pochválen buď pán Ježíš Kristus. Až na věky, co chceš? Prosím jich, pane radní, máte přijít do hospody. Chlapci se tam perou. Máte jich udělat pořádku. A kdo? Honza a radši říkáte, kdo Francek, kdo ten začal? Francek? A to ždí a tichá Mariša Békovec. Já mu jich na cestu nasypu. Trhán, jedna muzika nesende, aby se neserval. Kde je? A kdo se to teda pere? A to jenom tak, zasuchá. A vy takhle dostali z domu. Františku, co tu chceš? Maminka je na dvoře. Neboj se, co seš tak uplakaná? Bože, ani mě nevzpomíne. Neplač, Mariško, už je nám to málo platný. Za 3 léta mě pustil a potom dálí pánbu, budem zase svoji. Vzpomíne na mě a píš mě. Tak už teda pojedete. Už budu sedat na vozí. Jak odzvoní poledně, pojedem. Bude to smutná cesta do Brna. A pojedete tady po silnici nebo tady okolo? Tady okolo. Tak jdi, já se budu dívat. S pánem Bohem, Mariško. Bohem, Františku. Mariško. Františku. Ale nic. Františku. Mariško. Ale nic. Mariško. Františku. Ano. Idiota!
takový manželství. Vidíte? A mě do toho ženete. Ale to je jenom na čas. Než si člověk zvykne, až přijdeš dole, budeš taky tak mluvit. Ba, milá děvčico, vdej se, dokud seš mladá. Pro boha vás, prosím, tetičko, aspoň vy se ustrňte. Kde kdo přijde, každé je chválí a žádné o ničem jiným vědět nechce. A vy, jako rozumná žena s dětíma, byste se mě měla zastat a není do toho hnát zároveň s ostatníma. Ale bože, děvčico, dítě já ho do tebe necpu. Co pak jsou, dohazovačka nějaká? Vyť si dělej, co chceš. Co je mě potem, že na mě křičíš? Já s tebou nebudu. A když se mnou nebudete, proč teda na mě dorážíte? Proč chcete mimo neštěstí? Proč? Protože jsi roba. Hlavu máš jako z kameňa, mluvíš jako děcko. Tak už mě to připadá, jako by mě z domu vyháněli. Pláču, prosím, naříkám. Jako do dubu, kdybych mluvila. Kdybych snad krví zaplakala, taky by mě to nebylo nic platný. Dneska máme jednak katechismus a taky se mě nikdo neptá, chcůli nebo ne. Ohlášky jsem měla a jako by mě ani nebylo. Kdo už na mě pěkně nepromluví, každé se jenom utrhne. A bude-li to tak trvat dál, snad, bože, budu muset najít povolit. A dobře tě máš. Vávra je statečné muž, linář, kemu se líbí. A kdyby byl ze zlatého, nechci. No nechce si. Co je mě potem, že na mě křičíš? Pro mě, vem si třeba Franska. Dobře jste mě připomněla. Když pro nic jinýho, kvůli němu to neudělám. Kvůli kemu, kvůli Franskovi. Co se smějete, tetičko? Měla jsem já, milá brachu, taky svýho Františka. A ten mě vždycky říkával, že když mě nedostane, že si něco udělám. A když jsem si musela vzít Tomáša, co udělal? No, nic. A Francek, však je to taky čisté, tak. Před tebou měl Stefku Vomasovu, po ní Terezu Frankovu a potom, kdo ví, kolik ještě bude mě. Však náš Josef psal, že se tam nemodlí jenom za tebe. To není pravda. Tak je to lež. Já jen povídám, co Josef psal. Na všechno. Třeba nemám tolik rozumu jako vy, ale za to srdce mám. Jste na mě jako ti srši, co tak dlouho bžodajo, až čípajo, až už čípajo. Každý jako ten ščor na člověka přileze, rýpne, až krev v žilách se zastaví. Jak to rozumíš? Ale, že se s něho dáváte do řeči, osobo stará. Bůh ví, co si myslí sama o sobě. Jestli budeme poslouchat my ju, anebo ona nás. Divně z očí a kam nás práv. Dřevo tu taky není. Jako slepá chodí. Milá brachu, nebude to. Hlava jako z kameňa, nic do ní nevpravíš. Co pak ty její řeči, teď my už ho ani neposloucháme. Napíse. Já už jsem ale měla jednu. No, čtyři. Ale kdo by to počítal, kde jsi ještě? Je dobrá domácí. Tak kde je pán mu zdraví? Na mo duši, věř mě nebo ne? Ale tak si odechnu, až budu mět z krku. To je čert děvčisko. Teď už se ze mnou aj začala aj rvat. No, utýc nám chtěla. Uzliček už měla svázané. A pryč! Moc ho jsme tady museli držet. To, jak mám ruce poškrabaný. Se mnou jak chlap.
čekat nebudeme. Ohlášky už jsou. Tak co? Já nikam nepojedu. Mlčíš? Tak se ke mně mluví. Není ti hanba tady před lidima? No. Co já jsem se na ňu nadělala? Naspravovala? A naprala? Na co jsme tolik škrtili? Aby se pachtila za ledzjakým žebrákem, které nemá nic než pár znilej nožků na střeše. Než pro vábru, radši jste mě měli krkem za kroky, tak vám to řeknu. I ty, proč jsem měla krkem zakrotit? No já už teda půjdu. Maminko, puste mě z domu a budete mě potrápení. A kam půjdeš? Do Brna za vojákem? Hanibu nosič po světě. Já už teda jdu. Maminko, já na Franska zapomenu, až se vrátí z vojny. Jenom do Vávry mě nenuďte. Porádně tu skuhre. Tam. Běž se oblíkat. S Bohem.
Přece vidíte, že se rukama nohama bráním. Srdcem stojím proti vám. A přece chcete, abych byla vašou ženou. A vašou vést nemůžu. Vždyť tu nejde o rok nebo o dva. Přece nechcete, abych vám obětovala celý svůj život. Mějte rozum, když ho naši nemají. Ale Mariško, nač pak ty slzy? No, lidi, toho tak neboj. Co ti na očích uvidím, to pro tebe udělám. A vždycky ti bude u mě líp, než tady. Mariško, vždyť si to tak zlý nepředstavuj. No, možná je to ještě horší, než si sama myslím. To se nebojíte, že se vám lidi vysmějou, když se pachtíte za tak mladou děvčico? Rozmyslete si to, ještě je čas. Ale no, Mariško. Jdu to mě. Ale. Na Monušu! Jak to tak vidím, radši bych rozstal tak! Ale máš si vědět, co je poslušnost, ať budeš má! No, koně už jsou zapřežení, mojete s pánem Bohem jet. A kde je Mariša? Ještě není vystrojená? Lízale, pozvolte. Nic se nebuďte. No, pozlí nespravíte nic, vy? Ani já. Víte co? Snad byste se nepáčil. Nepáčím se, nepáčím. Co bych se páčil? A já říkám, nechte ji ubéhat, ona půjde. Sama. Třeba. Maso bude!
tam ti zvojí. Už ti pustili. Pustili. No. A jak se ti vedne? Dobře. A tobě? Taky dobře. A tobě? Taky dobře. A jináč? Dobře. Pěkná. A včílka ani snad nejí a nespí. Slova nepromluví, nic jiné naříká, jenom chodí a trpí, jak ta ovečka v trní, až myslím dotrpí. Trešku lízal, už jste ji přece neměl dělat, tak zkazit mladé její život. Hej, neptejte se mě najít a nechte mě v pokoje. Pán Ježíš Kristus. Až na věky. Až na věky. Prosím vás, pan táto, nebyl tady Francek? Povídali mě, že šel sem. Nebyl tady? Možičku, byl. A kam šel, nevíte? Bože, já mám s tím chlapcem trápení, co z té vojny došel. No, stará, nechte starosti a pojďte si zavdát. No a ode mě taky. Tak, na vaše zdraví, kmocháčku. Však už jsem dávno vína nepila. Pán Bůh zaplatí. Platit budete vy. No víc. No to, abych se opila. A teta, nebudete se vdávat? Sakra, však byste si ještě dovedla zakřemčit. Chceš pak jo to, ale kdo pak by si takovou starou babu vzal? Tady se osedlí zál, čekáš, bude v dobce, má na vás spadí. Ale strýček vyhledali mladou a bohatou, to už je tak v krvi. Však bab, bez peněz špatný živobytí. Ba, špatný, jen co je pravda, ale vždycky strýčku. Kolikrát si vezme bohaté bohato a bio se. Neštěstí je v domě a spokojenost pryč. A jindy z baráku nemají nic a je tam štěstí víc než třeba někde, no. Někde ve pléně, ale tomu nemusíte povídat, to on už taky ví. A Vávra, ten mu to ještě ukáže. No, přestane žít pak už? A do toho stola mě nepluš, není tvůj. A proč tebe lépeš? Přišel jsem já na to sem, abys do mě lépal? Já si chci svou sklínku spokojem vypít a ne tady poslouchat pitelý řeči.
Seš ty má rodina, neseš? Tak, co répeš? Nesu, ale dívat se na to nemůžu. Kdo má kusacitu v těle, každý se nad tím otřese. To už je tak člověku. Když tady třeba pacholek sousedovi strhá koně, no je něco potem, no není. No a přesto pacholkovi lisknu. Co má co mučit koně? Proč mu nakládá víc, než může unést? A to je kůň, a to je člověk. To je něco do toho. A není. Člověk není kůň, jak není člověk. Mluvíš jako mladé, dětko jeden šedivé. Už bys mohl mít trošku rozum. Jedno noho stojíš v hrobě a pořád děláš, jako by ti patřil celý svět. Pořád jenom peníze mám. Půl lán mám, ještě jeden půl lán mám. A dceru, dceru penězama zabije. Hospodář seš, ale tati, na plíč před tebou, tak ti to povím. Bys byl pořádný chlap, bys nebyl chlap do stolu a nazval bys chybu. Já už mlčím, no. Co se stalo, stalo se. Komuj si. Mám vzít dům? Pak, bylo by lepší, aspoň pro ní už ne pro tebe. No, a co z ní bude? Stařenko. Co pak, stařičku? Pojďte se napít, ode mě jste ještě nepila. Tak na vaše zdraví, stryječku Lízale. A neplačte, na lítost už je pozdě. A pijte, stařinko, pijte víc, pijte pryč. Já chtěl taky pít. A nepijával jsem, víte, pan táto. No vždycky jsem byl dobrý hospodář. Je. Dítě mý bije. Peníze, furt peníze po ní chce. A bije jich. Takové má život. Má hodná Mariška. Dobré odpoledne. Je tady někde pan Lízal? No, tamhle sedí. A, to je pan Lízal. Co chcete? Dobré odpoledne. Mám tady pro vás něco od Císařského královského okresního soudu. Podepište mi to zde, zde a zde a zde, že jste mi to podepsal. O co jdu a co? To já nevím. Prosím vás, dejte mi sklenici piva. Vávra mě chce žalovat? A hned? Sakra, no pěkně se mě posloužil ten můj řeč, pěkně, pěkně. Jen co je pravda, ale za tenhle kousek nedostaneš ani župinu. Bože, co se dí? Pro peníze si ho vzal, pro peníze žaluje. No, já už teda radši půjdu. Pan táto, prosím vás, kdyby sem přišel Francek, řeknou mu, že je na večer volané k panu správcovi. Má pre ve dvoře dostat nějakou prácu nebo co, tak řeknou mu to. Tak s pánem Bohem. A vy stréčku Lízale, vašu Marišku nedé. Tak jde pánu dobrou noc. Dobrou noc! Ba, nedám si ji trápit a dům si mu vezmu. Dobrou noc. A jemu nedám nic. Lundi, všetci jsou lundi. Syn je lund, zed je lund. A ten dovčisko škardé je lund. Ten největší. A pijte, chlapci, pijte všetci. Za mě to pijte. Každý mu dá, každý mu kdo přijde. Ale jemu nic. Nesmí říct, že já jsem škrťa. Pravda, pan táto, že nesu škrťa? Vždycky jsem byl dobrý hospodář, mohutné sedlák, velké gavalír, ale žádná škrťa. Koně mám 40 centů, na ně možná naložit a z pekla jsem vyjedol. Ale syna, zeď, mám žebráky, mrchy, kočky škaredý. Ten vdovčisko už má ty nejhorší koně. No to je hospodář, tému já mám dávat peníze, který jsem krvěho vydělal. Dobrý večerek, vy nám jdete. Byla tu žena pro maso? Byla. A s kým to šla zpátek? Už od zahrad jsem ji viděl. No s Franckem šla. No, ty tady sedíš a žena ti chodí někde s Franckem. No není ti hamba. A co tu chceš? Tam se ti. Myslím to Licovi. No a když jsi tu já, tak ty tu taky jako musí být. My tu máme oba starost, ne? No jo, ale ty máš být duma, protože máš ženu a děti a tady utrás. Však taky piju zasi. Vy jste mi na to ještě nic nedal. Ani nedal. Každým jsem dal. Ale to tobě nedám nic. Však vám to soud ukáže. A co, co? Již.
žaluje. Mariša dostala. Ale ty nic, protože ju piješ, mě si nevážíš a se žlum. Je čeho si vážím? No tak ty jeden lunte. Ticho! Ticho, nebo to se si odkašlete. To mě ještě uhodí slovem. Uhodím já jeho, ale jinak. Tak jste mě snad viděli, ne? Nebo neviděli? Poslouchej, nedělej různosti, no. Co z toho máš? Ale nic. O takového baráčníka se přece nedá moc chodit! Jsou baráčník, je pravda. Mám jenom ten domek a doškovou střechu nad hlavou. Ale pod to doškovou střechou jsou možná lepší lidi než ve mléně. Tak ti to řeknu. No, jako evangelium můj ten chlapec. Na chlapče, napij se vína. Nechte si, mám svýho dost. No ta se mě zdá, jestli chce tatí kamarádit s chlapcama. No, škoda, že nemáte ještě jednu dceru. Můžete mu dát a jít půlánem. Však by se dostala do lepší hru, než jsou ty vaše. Chlapče, mlč! Ke mlénu mě lezeš! O ženu mě smáš líst a ještě mě budeš nadávat? Jako psa ti zastřelím. Uděláš mi ke mlénu ještě jeden krok! To by se to střílelo, zloděju. Jděte všichni pryč! Sto kvéru, kdybys měl. Celé regimentu mléna stál. Pamatuj si, nebojím se ti. Nenadarmo jsem povídal, když na vojnu jsem šel. Běda tobě, strejčku lízale, a běda tobě, Vávro. Ty zkazil z mě, já zkazím tebe. Oko za oko, zub za zub. Každou noc slzu krví ho zaplatíš. Tady před svědkama ti to slibuju. Já budu za tvou ženou chodit. Já se s ním budu scházet. Za bílýho dňa do tvýho hrkáča přijdu. A dej pozor, Vávro, ať se nepotkáme. Se nechytneme. S Franckem se preslízáš a s Franckem chceš pre odejít. A na koho budou potom prstem ukazovat, kdo ti vychoval? Vy jste se mě toho málo navychovávali. Kdyby nebylo babičky od vás, bych se naučila hledat tému, jak mám od muže utíkat. Jestli vás už nic jiného netrápí, můžete jít s pánem Bohem. Nepůjdeš teda? Ne. Tak trp! Thank you.
nějaké šramot. Mládek si škrabe na šalangu. Už je zas napilé. Rozárodi, spaň, mámo, chci promluvit. Rozáro, zůstaň. Rozárodi. Rozáro, zůstaň. Rozárodi. Zůstaň. Jdi. Zůstaň. Jdi. Zůstaň. Jdi. Pro boha, chlapče, co myslíš, co tady chceš? Ty stojíme i tak dozor, muže, a ještě ty začneš. A jaký jsi to o mě roznášel řeči? To já jsem jenom tak povídal, že za tebou budu chodit, že se s tebou budu scházet. Pravdu, nevím, kdo z nás je větší blázen. Jestli vy všichni, jak tu jste, nebo já. A na mě se nedíval, na to se neohlížel, že jsem tu já. Já tě mám ráda. A nezakrývala jsem toho nikému, ani Vávrovi. A povídám to i tobě. Ale abys tak o mě smýšlel a mluvil, to z mě, chlapče, ublíží. Takhle to zostat nemůže. Já mu tě přece nenechám. A co chceš teda povědět? Do Brna chci jít. Mám tam práci pro sebe i pro tebe. Práci. Co se tak díváš? Do Brna s tebou. Já cizí žena. Jaká cizí žena? Pro boha milosrdného, chlapče. Čeho se bojíš? Víš, tě se pjatýma rukama, prosím. Rozmyslí si to. Víc se netrápíš jenom ty. Trápím se i já a víc než ti. Vdaná jsou. Ale srdcem jsem ti zůstala věrná. Františku! Já tě mám ráda. Ale to, co ty po mně chceš, to udělat nemůžu. Nemůžu. Rozumíš? Rozumím. Ale poslechnout nemůžu. Já bez tebe nebudu. Tak si jdi. Tvrdohlavče, tvrdohlava, ale toho hříchu se s tebou nedopustím, to si nemyslím. A budeš-li mi před lidma ublížovat tak, jak jsi mě ublížil včera? Zapomenu na všechno. Na tebe i na sebe. A zhřeším pak už tak, že mě ani tobě žádná pomoc nebude. Co tím chceš říct? Savádnic. Tak to ve mně dřímá a spí. Ale až se hřích probudí, bude potrápení. Tak nebo tak otrávím buď sebe nebo je, ale dlouho trpět nebudu. Ať nehorší šatla ve mně nebude tak, jak to je. 11 hodin tě čekám u splavu. Za 3 hodiny jsme v prvním. Františku! Františku! Horí, horí, svatojánská valiá,
všechno popravíme. Všecko už jsem popravila. Jak je ve chlíbu? Tele leží, strace jsem hodně nastlala, už se tak netřese. Tak můžeš zazít a všechno pozavírej. Kdo je? Já. To nedeš v muzice. Doma zůstane! Máme k tomu Josef tomu! Zlátko bude všechna v hospodě a krámu máme nemocno! Zlendeš spat, dám se ti. A teď vidíš, že zašívám. Zašíváš, zašíváš. No, tak jen zašíve. I k jeho tomu na to nevykládáš. No nevykládaj k jeho, jako vizitu. Ach, ti na pelek uděláš lepší. Co? Tak se mluvíš, žen, tak
proč ne ze spolku? Měli zavřít. Dále vztucháči, co? Půjdeš na Panský? Na Panský, proč se ptáš? Tak, aby dřevo bylo suchý, včera jsme nemohli ani zatopit. Mariško. Co chceš? Proč jsi na mě taková zlá? Co pak ti ubíde, když se na mě vlídně podíváš? Mariško, já ti všechno odpustím, já na všechno zapomenu. Jen když budu trošku lepší vůlu vidět u tebe. Ani nevíš, jak to člověka bolí. Podívej se na mě. Podívej se na sebe, jaké vedem život. Na hromek líháme, na hromek vstáváme. Jde o zapotřebí. Musí to být. Mariško, vždyť ti pěkně prosím. Mám přece děti. Co z nich vyroste, když uvidí, jaké vedem život? Sedni si a pij. Co jsi nedopil?